Já se udává právě teďka na ten streamboxu. Je to grafeno, screenshot, můžete to najít už přímo na GitHubu. Je to volátil, to je jako ten hlubý ples. Takže je to taková čišlost zásadní změna. Když se podíváte tady na tenhle ten Google request, tak on přidává nějakých 200 řádků a zároveň 80 000 řádků ubírá, což je asi můj největší komit, třeba jedna komit jako menší částek. Za tím smazáním 80 000 řádků jsou v podstatě dva roky práce. A cílem bylo rozdělit to do menších projektů. Já se říct, že vlastně my jsme takové, jako poznáte ze počítáře, tak po tomhle tom pull requestu takřka zmizí, zůstane tam jenom pár soubory, které budou zlepšovat, aby bylo možné na té firmě nainstalovat tak jako předtím. Nicméně s tím, jak mizíte, tak se vlastně objeví nějaké nové projekty, které už opět jsou na výhádu, už se dají v podstatě až na pár dní, jak úplně všichni rovnou teďka používat. Ta změna je téměř hotová. Je to nějaký prostě, který už počítám. 21 projektů, to je docela nešťastné, když bylo 20, tak je to pěkně kulážní. Jeden asi složený. Já jsem u jednoho říkal, že ho tam nechám, když kluci k tomu dopíšou dokumentaci, zatím ta dokumentace tam není, takže asi uvedu teda ve finále 20. Co mě framework udělal tak strašnýho, že jsem se rozhodl takhle rozkouskovat? No, jde o to, že samozřejmě takováhle změna, otázka je, no, co vás může zajímat asi nejvíc, co to vlastně pro vás znamená, co je ta změna? Co to přinese k lepšímu, co to naopak přinese k horšímu. V podstatě pro člověka, který používá celý framework, by se nemělo změnit vůbec nic, což je ta dobrá zpráva. Proto i tu verzi, kterou bych teďka chtěl zapustit ven, bude mít označení 2.2, to znamená, nebude to nějaká přelomová, nebude to další číslo, protože fakticky by měla být téměř stejná s tou verzi 2.1. Já se tady zmíním o tom, co tam bude za změny, budou se týkat vlastně asi nejvíc svaté, jinak by to mělo být téměř úplně kompatibilní. Jak ty projekty, no, k čemu to je dobré, vůbec to takhle rozdělit? V podstatě, když někdy jste třeba měli otázku, že byste chtěli použít nějakou část frameworku samostatně, tak to dá se říct, nebylo možné. Tohleto rozdělení dává možnost používat i jednotlivé části samostatně. Mezi těmi částmi existuje nějaká provázanost. Téměř každá část využívá detect fields, kde jsou třídy jako object, kde jsou definované výjimky. Těch tříd je tam poměrně málo, to znamená, byla vždycky otázkou, jak vůbec třeba tohleto rozdělení řešit, když framework je poměrně hustě provázaný. A tady v tomhle tom hodně pomohlo to, že už dneska je celkem běžný nástroj Composer. To znamená, kdo používá na svém Composer, tak se pro něho nemění téměř nic. Když bude dál používat Composer Fire a napíše meta-lomenovete, tak se mu to instaluje úplně celý ten framework, jak předtím, akorát, že to bude trvat mnohem díl, protože se bude stavovat prostě 21 balíčků místo jednoho. Takže první výhoda je, že to bude teda pomalejší. V případě, že nepoužíváte Composer, stáhnete si normálně zip tak, jak doteď, a ten zip bude vypadat v podstatě úplně stejně. Jenom technicky tam některý adresáře asi budou trošku přesunutí, ale jinak to bude v podstatě úplně to stejné, takže bude se to používat stejně, bude to fungovat stejně. Jedinou změnou by bylo, kdybyste používali pomocí git submodulů, kdybyste tam přidávali nete, tak vlastně na tom repozitáři teďka nebude vůbec nic, ale pravděpodobně vytvoříme nějaký repozitář, který prostě bude se vždycky při vydání verze tam prostě ty soubory nakopírují, takže bude možné i pomocí toho submodulu to nějakým způsobem využívat. Cílem bylo vlastně co nejvíc zmenšit provázanost mezi těmi jednotlivými balíčky. Tak jak jsem říkal, skoro všechny používají netdetails a potom následná provázanost už je tam poměrně dost minimální. To znamená, třeba kešování tak využívá Finder, protože on pomocí něho prochází ty soubory z cache a co je invaliduje, ale celkově tam moc těch provázaností není. Takže první taková asi výhoda, která nemusí být úplně zřejmá, ale je, že
člověk už teďka uvažuje, nebo když je programuje, tak uvažujete skutečně tím mikromanagementem. To znamená, nenapadne vás prasit nějak mezi třídama, používat vzdálené vazby, protože skutečně používáte, pracujete jenom s tím jedním balíčkem. V tomto směru je hodně důležité, že vlastně framework používá dependency injection, takže skutečně tam nejsou nějaké magické vazby mezi vzdálenými třídami. Já tady mám ukázku, jak vypadají ty jednotlivé repozitáře. Ono skutečně už všechny ty repa, co tam vidí, tak jsou skutečně už nahrané na GitHubu. Já jsem se to snažil udělat tak, aby tam byla zachována i historie, to znamená, tam vidíte třeba, že netela téma 725 komitů, jsou to prostě vybrány ty komity historicky, jak vzniklo laté. Někdy to docela sranda, když se patoval v té historii, jak to všechno tam vznikalo. Jestli pamatuje se někdo, jak se mluvil laté, ještě kdysi. Curly brackets, no, ale protože to nikdo neměl napsat a vysvětlit, já třeba při tom rozdělování, jako byla to dost makačka to rozdělit, ale nejenom jakoby z hlediska práce člověka, ale i z hlediska výpočetní techniky, já bych připravil všechny ty skripty na rozdělení toho nete do těch 20 balíčků, tak jsem zjistil, že mě to jelo na počítači asi měsíc. Na čemž bylo nejhorší, že ono to tak vytočilo větrák do nejvyšších otáček. Takže v tom pokoji jsem bylo zároveň spát, takže jsem musel chodit prostě spát jinam. A prvně teda napadlo si nainstalovat virtuální mašiny Linux a tam se to během jednoho večera všechno překonvertovalo. Takže tyhle ty repozitáře samostatné existují. Ono to rozdělení není věc, která by byla úplně nějak unikátní, můžete si všimnout, že u celé řady frameworků prostě se, je to otázka, kterou se nějakým způsobem dotýkají, třeba i jQuery vlastně od nějaké verze 1.8 nebo tak, nabízí možnost, že si můžete sestavit vlastní verzi jQuery, kde budou jenom některé určité části. Bylo docela zajímavé se podívat, jak třeba řeší Zen nebo Symfony. Oni používají takovou techniku, kdy vlastně celý ten framework je neustále v tom jednom repozitáři. A strojově generují read-only repozitáře pro ty jednotlivé části. To se mi zdálo strašně jako divné, protože to má úplně všechny nevýhody, které to může mít. Tím, že každá věc má skutečně samostatný repozitář, tak má samostatný issue tracker, má samostatnou stránku a tak dále. Prostě je to skutečně samostatná věc, není to jenom něco, co bylo jako strojově vysaperováno. To znamená, že vy si i můžete vlastně poskládat de facto třeba i trošku jiný framework, vynechat některé části, které nechcete a tak dále. Tak, k tomu tedy, co se mění, tak bych řekl, že v podstatě z hlediska uživatelů se pro vás jako dobrá zpráva je, nemění téměř nic, s jednou výjimkou, a to je zejména používání šablon. Tam, ačkoliv jsem se snažil to udělat zpětně co nejkompatibilněji, tak tam bylo potřeba udělat určité změny. Já tady ještě ukážu jednu věc, jak vlastně vypadá adresářová struktura jakéhokoliv toho balíčku. Je tam vždycky adresář src test, což znamená, že vždycky ty testy pro tu konkrétní část jsou vždycky ve společnosti, vždycky je to v tom balíčku. To zase je nevýhoda, když se to vytváří nějakým tím splitem, jako tím oddělováním z toho centrálního, tak většinou takový balíčky chybí testy, takže tady je vždycky jako kombinace, že máte nějaký kód, to můžete testy. A v tom adresáři src je vlastně application. Dá se říct, že kdybychom všechny ty balíčky vzali dohromady a ty adresáře src a adresáře test skopírovali dohromady, tak nám vlastně vznikne původní framework. Tak vlastně bude vytvořena ta distribuce, že se tyhle ty věci spojí dohromady. Takže v application je to, co jste byli zvyklí dělat normálně, protože application. A co se objevilo nové, tak je tam složka bridges, která obsahuje věci, které slouží pro propojení téhleté části s nějakou jinou částí frameworku. To znamená věci, které, kde nějaký jedna část kontrolovala druhou části, tak se vlastně vytkly do těchto adresářů. Příkladem může být třeba u toho application je ten routing debug.
jo, že vy prostě vám to ukazuje, tak jen film má otevřenou stránku, jak, jaká routa mají vyšla a tak dále. A toto je vlastně věc, která je doplňkem pro Tracy, neboli debugger, a je to vlastně věc, která je to doplněk toho application pro Tracy. Takže to není přímo kód toho application, ale je to prostě možný doplněk. Svým způsobem bylo asi úplně nejsprávnější, aby i tyhle ty doplňky byly v samostatných repozitářích. Ale jako pragmatické je, spíš to prostě dát tady do tohoto, jenom je to prostě v udělaném adresáři. Kromě toho je tam ještě doplněk pro Latte, k tomu se za chvíli dostanu, který právě řeší propojení mezi application a Latte. Takže takhle vypadají potom všechny ty jednotlivé balíčky. Vy si můžete zase ty balíčky normálně nainstalovat, buď tak, že si normálně stáhnete jako zip, nebo prostě přes Composer, když je tam nějaká závislost, tak oni společně s tím dotáhnou. Jak jsem říkal, určité změny tady dochází u Latte. Latte byla věc, která, nebo považuji za jednu z důležitou částí frameworku, ale prakticky nebyla nikdy určená pro samostatné použití. Když někdo chtěl použít Latte samostatně, tak buď to se třeba to snažili nějak separovat, ale většinou poradili, stáhni si celý framework, celý framework má minifikovaných, já nevím, půl mega, to máš jedno. Ono to v podstatě tak je, jako to rozdělování do balíčku je řešení nějakého svým způsobem psychologického bloku, že člověk nemá chuť si stahovat celou věc, když se používat jenom část. Přitom je to jedno, nemá to žádný vliv na rychlost, na nic, jestli to stáhnete celý jenom část. Asi tady tím rozdělením by ten blok měl mizet. A zároveň tím přichází Latte jakoby plně samostatný projekt, který má úplně nové API. To znamená, když si vytvoříte objekt Latte, můžete si přidat nějaký filtry. Filtr je to, co dřív byla funkce Register Helper. Funkce Register Helper byla blbá ze dvou věcí. Za prvé Register je fakt jako divný slovo. Nikde jinde se to v frameworku nepoužívalo. A hlavně jsem zjistil, že tomu naprosto nikdo neříká Helper, protože to prostě nebyl Helper. Prosím? Jo, tak jo, ale jako takhle, říkáš tomu helper ve chvíli, i když to používáš v té šabloně, jakože dáš si vysvítko a zem. Jasně, jasně. takže je tam je asi vhodnější a značný filter, protože je to prostě nějaká funkce, která dostane hodnotu a vrátí nějakým způsobem upravenou. Takže tímhle tím způsobem funguje Latte úplně jako samostatná věc. Nemá to ani žádný vazby třeba na cachování nebo něco takového, protože tam je zbytečný vazbu na caching, to je zbytečný ty výkonnosti a tak dále, to zbytečně snižovalo dolů, protože šablony nemůžete cachovat jiným způsobem než na disk. To nemá smysl, protože vlastně celý ten systém PHPčka je uspůsoben na tom, že dokáže optimalizovat jenom to, co je na listu. No, to znamená, když kód vyhodnotíte pomocí funkce eval, tak je to vždycky nejpomalejší, nejsou tam žádný optimalizace. Zatímco když ho načtete pomocí require, tak všechny cache možné a všechny zrychlovače fungují jenom s tímhletím. Když tam nemělo moc smysl dělat vlastně nějaké obecné cacheování, protože jsou jenom dvě možnosti, že se to buď to evalné, třeba kvůli nějakému testování, nebo se to prostě ukládá na disk. Takže takhle vypadá to API toho Latte, přidáte si nějaký filtry a pak zavoláte template a přidáte parametry. Je tam ještě ta část on compile, kde doplníte třeba nějaké vlastní makra a tak dále, což jsou věci, které má smysl nastavovat jenom v případě, že se ta šablona kompiluje. To znamená, ona v drtivé většině případů bude už zkompilována, takže nemá smysl vytvářet objekty nějakých maker a tak dále, protože nebudou potřeba skoro nikdy, takže proto se to dává do on compile, které zavládá jenom v případě, že zjistí, že v cache už šablonu nemá a že ji potřebuje zkompilovat. No a nad tímhletím je vytvořená vrstva, která vlastně řeší, aby se dala to Latte používat i stejným způsobem jako dosud, to znamená zajišťuje kompatibilitu. Jednak vlastně úplně zmizel důvod to, co dneska existuje jako neté lomeno templating, kde jsou nějaké třídy jako file template a nějaký filtry. To, co z toho měl nějaký smysl, to přesunul do toho Latte. A
A vlastně jediné, co tam zbylo, tak jsou nějaký prázdný schránky zajišťující zpětnou kompatibilitu. Jakým způsobem se to potom projevilo na straně application, tady template factory, to Jak se to projevilo? No, v podstatě dá se říct, že ta vrstva, jakým způsobem používá presenter a control laté, tak bylo potřeba to taky upravit, protože on používal ty file template a tak dále, což jsou vlastně věci, které teďka už nemají smysl. Takže funguje to tím způsobem, že je tam nějaká template factory, to znamená, je to objekt, jehož úkolem je vyrobit tu šablonu, tak jak ji znáte. To znamená objekt, kde si vkládáte proměnné, zavoláte na tom render. To znamená, vytváříte objekt se stejným API, jako se používal dosud. A jakým způsobem, co má vyrobit na template factory, záleží na konkrétní implementaci. To znamená, můžete použít třeba jinou factory, která vyrobí šablon s jiným šablonovacím systémem, ale standardně je tam prostě přítomná laté faktory, která vám vyrobí šablonu připravenou tak, aby se v ní dalo všechno používat laté. To znamená, i to laté je nakonfigurované, co jsou tam nastaveny správně cesty, kam vkládat cache, jsou tam nastavené všechny ty makra, které standardně chcete používat. A samozřejmě máte možnost si použít nějakou jinou faktory, je tam prostě interface i template faktory, můžete si použít jakoukoliv finál. Ještě v souvislosti si tam vznikl template loader, což je vlastně věc, která souvisí, ještě takhle, když se panuje to laté, tak jsou dvě věci, které musíte nějakým způsobem vyřešit. A to je, že když se kreslí šablona, tak můžete šabloně použít makro include, nebo makro layout, nebo extend, které se odkazuje na nějaký jiný soubor. Což pravidla funguje tak, že tam nějaký dohledávací mechanismus. Takže už vůbec první šablona, která se kreslí, tak se někde dohledává. Zkouší se na různých adresářích a různých cestách s různýma příkonama. A pak, když tam máte ten layout, tak se taky něco dohledává. Já jsem tohleto chtěl, aby to fungovalo co nejrychleji, takže to dohledávání je vlastně součástí laté. A standardní dohledávání je takové, že nedohledává nic. Prostě takový název souboru, který tam dáte, tak takový přesně soubor se načte. Ale pro ten application je tam jiný loader, který vlastně dělá to, že to nechá dohledat v presenter. Presenter má ty dohledávací metody. Ty metody tam zůstávají kvůli kompatibilitě, ale on je zavolá. Důležité je, že tuhle tu informaci si uloží do té cache společně se šablonou. To znamená, vlastně tam už potom není to, že by při každém požadavku dohledával, kde je ta šablona a pak si ji jel kreslit, ale ono rovnou už při tom prvním dohledání, při tom prvním vykreslení, už to ukládá do cache pod tím klíčem, kde to vlastně, který dnů vznikl ještě předtím, než to hledá. To znamená, ani to dohledávání už tam není potřeba řešit, i tohle to se vlastně anonymuje. Takže, jak jsem říkal, těch změn by tam mělo být minimum, mělo by to být v podstatě naprosto kompatibilní z verzí 2.1, s tím, že možná třeba narazíme tam na nějaké chyby. Já bych chtěl vydat beta verzi co nejdřív, jako klidně třeba v pondělí, prostě vydat beta 2.2 beta, s tím, že bylo by fajn to vyzkoušet, jestli tam nejsou prostě nějaké, nějaké věci, kde jsou problémy s kompatibilitou, a pokud by se ukázalo, že to funguje, tak vlastně by vzniklo nete 2.2, které by znamenalo konec toho repozitáře, který s náma byl celou dobu a vlastně celé by se to rozdělo do těch samostatných repozitářů. Co, podíváme se tomu ještě. Jo, ještě, jaké to má nevýhody, nebo co tam je. Samozřejmě, ačkoliv jsem nechtěl, aby došlo k tomu, že na tom by člověk nějak ztratil, že prostě nějaká funkcionalita si kvůli tomu rozdělení ztratí, tak asi některé věci je potřeba zvážit, jestli tom frameworku mít nebo ne. Tam, mě to teďka upadlo, co jsme to tam... Jo, třeba taková anotace serialization version,
což je anotace, kterou předpokládám asi možná vůbec nikdo ani neví, že tam je, ale... Už jo. Jo. Že byla. Prostě existence této věci to značně zkomplikovala, tak prostě bylo jednodušší tuhletu feature vyhodit. Ne? Další věc, která asi třeba stojí za zvážení, tak jelikož tohleté Utils obsahuje spoustu tříd, které dneska máme v Utils a spoustu tříd, které máme v Camon. Znamená, některé mají namespace nete Utils něco a druhé jenom nete něco, tak možná by bylo jako dobré vyučit aliasy, aby prostě bylo možné používat obě dvě tyhle ty označení. Jinak myslím, že by tam celkem zásadně asi nemělo si to jinak něčem lišit. Takže, jak říkám, během tohoto týdne vyjde nějaká beta verze, bude fajn, když to vyzkoušíte, když zjistíte, jestli tam jsou nějaké věci, které by vybránily kompatibilitě a v podstatě by to by měla tuhle být verze 2.2, která bude úplně poskána. Už to nebude framework, už to budou vlastně komponenty. Tak jo, tak to bylo takové slušné představení, abyste se nelekli, co se děje, že se tam framework maže, ale zase nemělo by mít vliv na funkci. Bude to teďka takový live framework. Tak jo, díky. Já jsem netušil, jak to dělat, ale když jsem právě vytvářel ty samostatné repozitáře, tak jsem zjistil, že já ještě jsem se snažil, když jsem vytvářel ty repa, aby on je tam držel ty tagy těch verzí, jak skutečně historicky byly, na ty nějaký předměny a šupitů. A docela bylo zajímavé sledovat, jak prostě věci, které se, já nevím, třeba robloader, které prostě se uhladily už před mnoha lety, tak celá jejich éra během vývoje od 2.0 po 2.0.14 byla taková, že se tam nemínilo nic. To znamená, že se tam jenom zamožděly ty tagy. A to mě připadlo úplně hloupé. Takže, protože je jasné, že některé věci se budou vyvíjet rychleji, některé pomalejí, nebo téměř už vůbec, tak mě připadne rozumnější, jako nedržet společnou verzi, ale skutečně jako říct, tahle ta komponenta vyžaduje tuhle tu komponentu minimálně v této verzi a neposouvat to uměle jenom kvůli tomu, že jako vychází nová verze něčeho jiného. Samozřejmě tam, co je otázka, to si neumím představit, jo, ale je možné, že prostě narazíme nějaký dependency hell, že prostě vznikne nějaké, že se sami nedělal stát. Fakt nevím, jo, jako já doufám, že ne, ale může se to stát. Tak nemám svůj zkušenost, tak bude otázka, jak to. Já se chci jenom zeptat, a to možná není otázka jenom na tebe, možná i na ostatní. Já jsem byl zvyklý do teďka sledovat všechny komity v nete, možná trošku tupě přes RSS-ko. A nevím, jestli se mi chce sledovat 21 repozitářů, jestli na to existuje nějaký tool, kterým by se dalo sledovat jako všechno najednou. Jestli nedovedu představit, jak bych to dělal, bych se z toho fakt asi zbláznil. No, hele, jako úplně řečeno, já z toho taky nejsem úplně jako odvázaný, sleduješ, je to, z toho jsem měl třeba hodně velký strach už vůbec. Představ si, že potřebuješ komitnout nějaký, někdo ti komitne nějaký typový readme, tak prostě dáš typový readme, ale protože ty readme jsou v podstatě stejný, nebo nějaká hlavička je stejná, nebo já nevím, nebude to readme, nebude to licence, jo. Tak najednou to znamená projít 21 repozitářů, takže udělat stejnou opravu a všechno pustou, to zní jako dost strašně. Ale na druhou stranu, jako jelikož už v podstatě jsem, už nějaký ty rozdělení došlo, že vlastně existuje samostatně Tracy, což je debugger, děláme na testu a tak dále, takže už to bylo víc. Tak jsem zjistil, že to není zase úplně jako špatný, že ten GitHub celkem se to orientuje docela dobře, že to není takový peklo. Na ty RSS-ka určitě bude existovat něco, co je omerčené, co je zmerčené. Myslím, že by to nemělo být. Já teda nevím, jo. Já to sleduju přímo rozhraní GitHubu a prostě jsem se na to zvykl a nakonec si celkem ocenuju, že když chci hledat třeba v pull requestech nebo v issues, tak fakt je dost složitý to filtrovat,
na základě toho, který je to projekt a tak dále. A že je to vlastně člověk bude mít samostatných repozitáří, v tom vidíme dost velkou výhodu. Takže možná zase budete mít možnost, že si prostě třeba odhlásí určitý repo, který to bude zajímat. Každopádně, když jsme nahodili ty repa, vy tam můžete se kliknout na to watch, takže dívat, jestli ho chcete sledovat. A je tam taky like, tak klikněte tam na ty like, protože oni jsou všechny nové, zatím žádné like nemají. Tak... Máte ještě nějaký dotaz? Potom, když by někdo posílal vlastně pull request, který by se říkal jako více projektů současně, to znamená, že tam je pak závislost vzájemná, tak nebo to pak komplikovat situaci, že vlastně když tam musí být všech tak, a pak všem jsem dal jednu verzi a tak dále. Bude, no, bude. Já předpokládám, že toto budou výjimečné situace. Že ty repozitáře jsou dneska už právě díky tomu dependency injection tak dostatečně odlišné věci, že by téměř nemělo k těmto situacím docházet. No, že prostě když ovlivním něco v UTLS, tak to nerozbíjete a obráceně, že by ta situace, kdy je potřeba něco pomítnout do více repozitářů, měla by poměrně výjimečná. Ale já třeba zrovna teďka, když jsem právě vydělával ještě migrace toho leta a tak dále, tak jsem to musel dělat tam starým repům, protože dělat to v tom době bylo nemožné. Prostě přenášet soubory mezi třeba repozitářem a řešit s nima kontabilitu, tak to bylo fakt strašné. Takže doufám, že nebude takovým situacím moc docházet, protože samozřejmě je to vyklad. Na druhé straně vždycky je jasný, že prostě ta stable verze, ty stable verze musí fungovat. Potom jde o to otestovat, jak to bude fungovat s těmi dev verzema. Znamená normálně si updateneš do kompouzerem balíčky, pustíš testy, pokud to projde, tak to znamená, že i s devem ti to jde a se tam asi by to mělo. Jako já sám nevím, no, tady jak to bude. Trošku se toho bojím, ale doufám, že se to bude stávat. A je třeba i otázka, co udělat s existujícími issues, které jsou tam. No, jako v podstatě, já jsem si říkal právě, jak teďka commitnout ten commit, nebo potvrdit ten commit, který to všechno smaže, tak já asi všem, kdo budou tam dávat issues, tak mu řeknu, ať si to hlavně už to, ať si to rebaseou na aktuální master a tam, potom tam může dobré to. Jak jsem řešený, zájemné závislost, co napadá application a latte, že latte má nějaké základní makro, jako i port v pohodě, ale třeba kontrol mě napadá, co se zapýtali. Jo, no, je to vlastně jediná věc, která nás bývá nedělat, tak je vyseparování, respektive takhle, tyhle věci jsou už odseparované, ale znamená to, že latte má implementaci snippetů propojenou s implementací bloků. Což znamená, že vlastně tak, jak jsou dneska řešené snippety, bloky a tak dále, tak to je všechno součástí právě application. Je to vlastně ten bridge, je to bridge, který propoje application s latem. Což by znamenalo, že vlastně v základu laté nebudou měl bloky, což je škoda. Takže já ty bloky tam chci prostě přesunout a nějak předělat tu implementaci. Tam ještě úplně nevím, jak to. On to nespěchá, ale prostě tam úplně ještě nevím, jak to úplně dobře vyřešit. Každopádně ten vždycky princip je takový, že máš ATM, máš application. Application teda nemá žádnou závislost na LTE. To znamená, LTE application funguje v pořádku bez LTE, ale dodává k tomu ten balíček, který to umí propojit. To znamená, součástí balíčku jsou ty makra pro LTE. Pro mě je to u formulářů. Formuláře, kromě zdrojáků formulářů, mají v sobě ještě pár rozšíření, jednak jsou tam makra pro latte a dále je tam ten JavaScriptový kód. Jo, takže v rámci toho repa máš jako v tom bridges, máš něco, co ti rozšiřuje latte, to znamená v případě, že to latte použiješ, takže tak si můžeš použít tady tyhle makra, ale nejsou ty makra přímo součást toho těch formulářů. Takže není vlastně závislost formulářů pro latte. Takže vlastně dá se říct, že jsou ty věci, které na sobě závisí, tak to je v případě, že přímo používají nějaké třídy. To znamená, pokud
application v sobě přímo využívá, teď přemýšlím koho, podívám to, no HTTP 3 třeba využívá, jo. Tak má přímo závislost na HTTP, ale Latte už je jakoby možnost ho tam využít, proto nemá přímo závislost, ale nabízí ti tam balíček, který to. Ono v podstatě, když si to celý stáhne, tak se to puská zase do toho úplně stejného, akorát, že jsou ty závislosti lépe vidět, protože jsou vlastně uvedeny v odlišných adresáři, takže vidí na tom člověk právě, co vlastně závisí. Velká část na dolní mají nějaký vlastně kompajler, jak se někdo zase ukážeme, co se nějaký. Jak si představují ty adresy nějaký způsob fungovat do budoucna, protože to DTI budou potřebovat tady pro to, nebo ti budou jenom podporovat, jak se děje? Jak ty jako vidí, že to mělo fungovat? No přímo v DTI to momentálně udělám tak, že to jenom podporovat. Protože, takže vlastně nemají závislost na DI, jo, a je tam jenom přidávají balíček. Ono si myslím, že to je docela jako dobrý, protože mít závislost na DI je, sice chápeme proč, ale je to divný, prostě mít závislost na DI kontejneru by nemít měl. Takže je asi ideální prostě mít ten balíček a k tomu mít zvlášť. Ono to třeba je docela dobře vidět na DIBY, kde vlastně máš DIBY, které už jako moc se nemění, prostě nějaký stable, ale vznikly během poslední doby nějaký dvě nebo tři verze NT, které mají, vždycky se liší trošku, jak je naprogramovaný ta závislost na tom DI. Takže vlastně je tam adresář NT a v tom jsou adresář, tady je pro, nebo DI verze 2.0, verze 2.1, a pro tracing. Takže tyhle ty věci, tím, že to je zvlášť, je to sice v jednom repozitáři, ale je to vlastně zvláštou, tak díky tomu můžeš snadno tam vytvářet. Jenom přidáš pro novou verzi, přidáš vlastně znovu ten stejný kód upravený třeba trošku a není to třeba držet to verzování spolu s tím. Takže já bych to spíš bych to udělal, je to ten suggest. Tak. Tak jsme asi nemám vyčerpali, bych řekl. Dobrý, tak jo, tak sledujte forum a během příštího týdne jsme to nějak testovali, jestli všechno funguje. Vyšla by další verze, která nebude přinášet vlastně nic nového. Ještě, když teda potom to aktualizovat, tak mi stačí jenom jako vydat komputer update, nebo... Jo. Vlastně, to, jak to nemělo by být potřeba vůbec nic měnit. To znamená, jak mi dáš kompůze update, tak jenom ti smrže hromadu kódu, natá hromadu jiného kódu, dáš F5 a mělo by všechno být normálně. Maximálně smrže tež. Tak se zase to tak povede. Tak jo, díky teda, čau.